Oni to mají samý překlepy. Martina Nová bych typoval, že jo, tady napsaný Maritna, to je blbost. Martina Nová, opravte si prosím. Martina Nová je z základní škola Most a bude zpívat písničku Můj Monte Cristo. A já bych poprosil ještě, než začne Lukáše Korandu, měli tady, tak aby se zvolona tamhle stranou nasunul dozadu do zákulisí, aby byl připraven. Martina Nová, Můj Monte Cristo.